Zarsiláci. Dneska takový rychlo video tady z mrtvých tahů a jednoho doplňku asi ze Zličína, Daily Fitness, respektive Powerhouse Collective Gym. Kdo nezná, sledujte. Pecka vybavení fitko, zkuste také otočit. Pozdrav, vole. Zpátky. To nejdůležitější tu klec si nesebral. Co ještě dofidím, jestli chceš. No, takže tenčku potaháme, je to jedna z mála možností tady u nás na západě, v Čech, na západě Prahy, kde si můžeme zatáhnout na deadliftových osách, kalibrovaných kotoučích a tak dále. Takže jdem na to. Nejas. Podmára, poprvé životě osmičky. Budeš mít hejtry konečně. Denis, co to logliftový břicho? Vystučuje ještě víc? To vystuju do chladna. Většina lidí ho chce toho zatahovat, my ho chce vystrhovat. Já nechci většina lidí. Ještě víc. Jdeme ještě nad matem, protože krásně tady ta osička řeže a kouše. A bude nějaký těžký, jo. Jdem dál. Asi. Forma. Dneska pět jedíček, viď? Jasně. Jasně. Přímo by to šlo. No. Když to máš nakřímo, od centiák zase ne. Ach jo, vole. Tady ty ADHD kucí, vole, to je hruzo. Tak pojď. 2,20. Formalitka. Ano. No. Tak bychom dneska namotivovaný z nového videa Be Strong, kde bylo vlastně první díl z Brna na vrchol, jak se to jmenuje. Tím zdravíme Brňáky, Lukáše Pepře, Ondru Fojtu a Vojtu Halmu. Já to bych ukázal, ale to nebo bych to spopletnil takzvaně, bych měl těch 10 korun z toho. Ne, zdravíme Brňáky a budoucí World Strongest Man a Europe Strongest Man a Giants Life Champions, vole, rozber. Hruza, ty vole. Pocitově jako odporný úplně. Nevadí, jdem dál. Tak pojď. Pracovník 5x1, 200, nazdar. 16 let, první rok tréninku, dobrý. Přijít tomu a po tréninku náš recovery drink, Flow Nutrition. Vyzkoušejte. Takže máme tady takový testosteronový okýnko. Včera jsme si s Marou posílali, nebo jsme posílali, že jeden týpek, to je jedno kdo, naturál, já mu to věřím, si měřil testák, když to není jediná hodnota, že jo, nebo jediný hormon, ale je důležitý. A vyšlo mu ta horní hodnota byla jako většinou těch 29-30, a mu vyšlo 31, že extrémní genetický potenciál bestie. Tak si Mára šel změřit, mě to čeká taky za chvilku a dokonce máš šanci tipnout, kolik máš teda. Ty jsi tam říkal, je napsaný to rozhraní, ne? Tam je rozhraní těch 8,64 až 29 těch nanomolů na litr, jsem to říkal správně, to bylo činu. Tak ty jsi včera říkal něco, že si něco myslíš? Já myslím, že mám tak 26. 29 si myslíš? Jsi takováhle vzruda, jo? Hodně? Když máš 30, nebo tak to už jako... Tak seš přesuš. No nebo když máš 29, tak je to jako hranice fakt vysoká, že už jsi fakt jako docela hovado. Tak 20, 22. Kolik myslíš ty, že má Mára? Tam těch 20, 22, no. Fakt? No to kdybych měl já, tak jsem šťastný, jak svině, a v životě bych to nepřemýšlel, nebo žádný tý. Tak já se tomu nevyznám. Tak se podívej. 16, ty. 16! Ne, to je dobrý, to je jakoby prostě průměr, no. Ty piče, takže má 31. Pohodě. Znám borce, co jsou brutální, mají sílu a mají třeba 8. Ale i tak pro info, když si měříte ten testiák třeba nebo jiný hodnoty, tak to tělo vlastně to... jsem dneska asi nějaký vymletej. Ale testiák vytváří v nějakých pulzech, takže se může stát, že vám to ukáže jednou třeba 16, pak vám to ukáže 8, pak vám to ukáže 20. Takže když se trefíte do toho pulzu, tak je to jiný.
Tady jsem si také odpovídá tobě, to bylo. Tak nějak, to jestli, jste, jestli jste taková zruda, ale... ne, tak. Ne, ale... že dobí si udělat těch testů víc, třeba většinou, když se dělá nějaký test, třeba kvůli nějaký terapii nebo takhle, tak se dělá těch testů několik, myslím, jo, jako nevím, jakým rozhraní, jestli několik dní, nebo měsíců, týdnů, ale jeden test jako nestačí, ale myslím, že to zase, tak počkejte si na můj za pár týdnů. To bude nula určitě. Asi, minus 10. Z toho strachu mi ještě zlomíš. Jasně, tak pojď. Je to dobré, ale celý den. Hezky. Chodíš. Možná jsi na tu deadliftku až moc dynamický, no, ale tak jako uvidíš na další pokusy. Toť pokecky, jako jsem. A dneska to je takový video na pohodu, jo. Prostě jsme se rozhodli s klukama, že si natočíme nějaký deadlifty, jak nás ty brňáci demotivovali. Takže jdeme podle plánu, já mám tam nějakou lehkou jedničku jenom. Jsem po 14 dnech po nemoci. Doma ještě ten moribundus pokračuje. Mám dutiny úplně zalezlý, takže nemůžu ani dýchat skoro. Pár tréninků jsem měl už, ale prostě masakr. Takže on to vypadá lehce, je to těžký jak blázen, takže půjdeme nějaký fakt podle plánu ty lehký jedničky. A potom máme nějaký dotahy a tam třeba něco těžšího uvidíme. A pak domů. Pojď, buď agresivní. Ale zašli, dělej. Buď arrogantní Pražák, to stejně seš, vole, tak dělej. No vidíš. Ty plotníky, vole, ve stropě. A hop. No, zdar. Na zbindu, pojď, na zbindu. No, vidíš. Kdybyste dělali ty dotahy, jak vám furt říkám, vole, tak seš v pohodě. Drty a vešli. A ty vaše, vole, hip drivey, vole, hip thrusty a... Lovely! Ty vole, hruza. Rýmová, vole, maximálka. Pič, jsi celá podlaha klipy, ty vole, z toho. Jo. Macha na to, kucí, no. Masakr. Pak jsme tady vymysleli 18 inch deadlift. Dvě různé platformy na ty bedínky a gumičky a máme to krásně. Přesně 18 palců, neboli 45 cm nad zemí, což je přesně výška kotouče vlastně toho lifterského. Takže je to vlastně spod kolen, pro Máru to je hodně spod kolen, jak má dlouhý nohy. Pro Novikova to je skoro, nebo i pro Míru Kahanka, zdravím Míro. Je to vlastně variace už skoro nad kolenama, ještě u té vohlý osy, že jo? Takže zkusíme na tom dát nějaký rachy, to no, v vozovkách. Tak pojď v silovým domě společenství. Buď lepší než včerejšek. Ničeho nelituj, nikdy si nevzdávej. Pojď Máro, 210 z pozice, která je pro tebe těžší ze země. Mára aka dlouhý nohy, krátký torzo, aspoň vidíte nespravedlnost genetiky. Ale nevzdává se. Pojď. 240. Vlastně PR-ko ze země. No. Dobrý, hezky. Pojď Máro, 240. Deadliftový paradoxon. Čím je to těžší, tím je to lehčí. Takzvaně. Krásný. Bacha. Trošku se zprochcel, máš tam jako kapku poslední. Pojď, vypadá. Motivační muzika. A taky. Debilní odlepení, jo? Tahal jste ty vole jako na sebe, jo? Neposlouchejte ty kidy těch dementů, co říkají tahat na sebe, to až pak od kola nahoru, jo? Já jsem to by začal, to vím. Jsi v pohodě, Máro? Ego utrpělo? Jo? Kdybys šel pode mě trénovat, tak máš klid. Pohoda. To pružinkuje. Jo.
po té nemoci to fakt masakr, ale říkám, dneska to bohužel není o nějakých extra výkonech, ale o tom se vrátit prostě po nemoci, tak si ukazujeme, jak by to mohlo vypadat, tak nějak do toho dostat, že nervovka a všechno to tělo prostě je úplně z toho ležení v hajzlu, takže uvidíme, máme ještě dost času do sezóny, do první závodu, takže už jenom být fit a zdrav a bude to dobrý. 290 kilo! Jasi! Daj pičo! To je pružina! Makáš, makáš. Je to v hlavě, víš co? Ne, asi. Kupi to otevřu. Dětská pojistka. Plepská pojistka. Já vidím, pro toho byla dělána. Ty pičo. Dobře to mícháš. Tak pojď, krásná 300. Krásná 300. To má lítat. Pojď. Pičo, se to celý klepe. No. Po nemoci, ty vole. Můžu být rád, že žiju, no. Není to žádná hitparáda. Kor ve srovnání na profi nebo takhle, ale v aktuální situaci jsem docela rád. Takže, jak říkám, času dost a to se snad ještě bude lítat. Ale příklad jsem si musel v hlavě dát aspoň z nějaký situace dneska. Tak se mějte krásně, sledujte, odebírejte, nakupujte na Flow Nutrition, na Mega Potisk a moc vám všem děkuju za podporu. Pa, pa.